Konec babího léta přinesl teplé a slunečné dny a v Litomyšli toho lidé dokázali využít. Třeba k návštěvě tradičního jarmarku 19. září. Stánky prodejců obsadily horní část Smetanova náměstí, jen těch návštěvníků bylo letos znatelně méně. Snad i díky opatrnosti, která se u lidí projevuje v souvislosti s koronavirovou nákazou. Protože právě ve městě probíhal Evropský týden mobility, pokračovala na náměstí předváděcí akce Elektrokol a před starou radnicí se o pozornost kolem jdoucích ucházely stále populárnější elektroauta. V Litomyšli se stalo za poslední desetiletí pravidlem, že podzimní jarmark je svého druhu doprovodnou či spíše souběžnou akcí tradičního několikadenního festivalu Mladá Smetanova Litomyšl. Festival pořádaný hudební mládeží České republiky je hodně zaměřen na hudbu, ovšem rozhodně ne jen na ni. Účastníky čekají výtvarné a pohybové workshopy, prostor dostávají i začínající či příležitostná hudební tělesa. Ve Smetanově domě se letos v rámci Mladé Smetanovy Litomyšle instalovala výstava tématických fotografií a ke slovu se dostali i právě se rodící spisovatelé. Spisovatel si nikdy nevymýšlí. Vždyť jestli se příběh neudá, odehraje se někdy jindy. Říkáme tomu nadčasovost. V době vládou vyhlašovaných epidemiologických opatření se pořadatelé všech, hlavně ale kulturních akcí, musí vypořádat se stále přísnějšími pravidly. V sále Smetanova domu stačilo, že diváci seděli, ale jak je vidět na těchto záběrech, jiný přístup zvolil nedaleký klub Kotelna. Skupina Tři sestry přijela do Litomyšle s komplet aparaturou a mobilním pódiem, takže se koncert přesunul poprvé v historii klubu na parkoviště. Venku se totiž diváci obešli bez jinak povinných roušek.